Takže čestlidí tam asi u nového videa a dneska je tady další unboxing. To bude na hodinky Amazfit Bip. Jak jsem říkal, dneska to bude na hodinky Xiaomi Amazfit Bip. Má to takovouhle bílou krabičku. Omlám se, když tak za to vlnění po obraze, ale dělá to světlo. Takže teď si ji odehřem, ještě to mám také v tom igelitu. Tady máme nějaký uživatelský manuál, to je jenom kvůli tomu, aby to bylo v češtině, takže to jsem si už četl, tam nic není zajímavého, takže si to otevřem. Tak a tady jsou samotné hodinky, tak hned na vrchu. A jsou fakt, ten design je fakt pěkný, tak tam si teď otevřu krabičku. Tady už nic není. A hodinky jsou tam také přidělané, takže to takhle jenom sundám. Tak, k hodinkám se vrátím později. Mezi tím sloupnu tady tu folii, co tam je, jenom jako takový, abyste viděli, jak vypadá. Tak a zatím je zkusím zapnout. Tak už se zapli. Jak vidíte, mám tam takovýhle ciferník, který se mi líbí asi nejvíc, ale teď jdeme, co bylo dál v krabice, se podívat. Jak to máme, tak tady je takovýhle, to je nám na ty hodinky. A pak je tady takováhle krabička, návod a nabíječka. Tak si to odařím. Nabíječka je takováhle. A docela v pohodě se tam dává, to do normálně do USB, ale tak to je už všude, vlastně máte ty hodinky, tak je tam položíte a zacvaknete tady takhle se taková díra, takže tam dáte to, tak si to postavíte a zapojíte a budete nabíjet. A přijde mi tohle dost v pohodě a funkční, pak je tady v té krabice ještě návod, ale taky v něm nic zajímavého není. Takže teď se přesuneme k těm hodinkám, k těm funkcím, co všechno umějí. Takže tyto hodinky mají reflexní displej, což znamená, že na světle jsou vidět líp třeba než ve tmě, jako dají se samozřejmě rozsvítit takhle, takže jako ve tmě jsou taky vidět, ale když jdete na sluníčku, tak se vám skoro nikdy nestane, že byste prostě na ten displej neviděli, protože ten displej je tak dobře vychytaný, že prostě na něm vidíte na strašně velkém sluníčku, takže to je na něm super. A co to umí? Umí to nějaké notifikace, akorát, že jediný problém je ten, že to nemí češtinu, což je to samé, co jsem měl u Mi Band 3, že tam vlastně jsou otazníky u toho, kde je háček, ale tak na to si zvyknete. Tady je pak vlevo je počasí, což je tady na nějakých 5 dní, myslím. Tak, pak když se jdu horní ličtou, tak tady je nějaký DNF, což asi jako vypne upozornění. Já mám to teď připojený a mám už jenom 9%, takže budu muset tam být, no. Tak, dále tady je status, to je kolik kroků jste ušli, jaký máte tep aktuální, kolik jste ušli kilometrů, kolik jste spáli kalorií, pak je tady něco, jak jste dlouho seděli, hodinu, nevím. Další tady jsou aktivity, takže to můžete využít, je v tom zabrumovaná GPS a GLONASS, což je fakt super, protože třeba na ten orienták se to hodí. Tady máte také běh na běžeckém páse, pak je tady kolo, což se taky dobře využívá, není to úplně třeba tak přesný, ale když jedete pod stromem, tak ta GPSka tady úplně nefunguje dobře. Po kole tady je ještě chození, pak tady máte aktivity, historii a nastavení, kde si můžete nasadit vlastně asi jenom je jak dlouho, nebo jestli chcete autostop a po jaký době vám má to upozornit, že jste už třeba 5 km nebo ujeli na kole, takhle. Dále tady je to počasí, to je tady znova, nevím proč, ale je tady. Pak je tady budík, což je čtvrté to, že vlastně vy tady vidíte, že mám nastavit nějaký budíky a to je tak, že vlastně se to nastavíte v mobilu v té aplikaci. Mě štve, že to nejde nastavit přímo v těch hodinkách, že tady se vlastně můžete jenom zapnout a vypnout. Což je škoda, protože třeba nějaký jiný hodinky od Xiaomi to umějí. Pak je tady timer, což tady jsou stopky a takový to, jak mám odpočítávat čas a pak to začnem zvučet. Další je tady kompas, který jako funguje asi jako nevím jak přesně, neskoušel jsem to třeba s buzolou, ale když s ním točíte, tak se to strašně seká. Já bych vám to pustil, ale nechci se mi to teď kalibrovat, aby to bylo přesný. Tady ještě vám to pak ukáže přesnou polohu, v jaký nadmořský výšce jste, ještě ten tlak vám to ukáže, výšku a šířku, takže víte přesný bod, kde jste. Pak tady nějaký nastavení, tady je prostě watch face, no, tady je nějaký ručičkový, tohle je strašný. Tohle jsem, co mám já, tenhle mám i kvůli tomu, že tady jsou vteřiny, což u skoro žádných nejsou, jenom asi u těchhle. Tyhle jsou taky pěkný, tyhle, no nic moc, tyhle jsou strašně přeplácený, bych řekl za mě. Tyhle jsou celkem v pohodě, tohle je taky pěkný, no, růžový jako, to není nic pro mě. A pak tady jsou tyhle,
A tyhle jsou asi jako druhý nejlepší pro mě, protože tady máte všechny informace, kolik jste ušli kroků, kilometrů, tep, kolik jste spálili baterku a jako tady je toho asi nejvíc ze všeho. Pak si můžete nastavit long button press, což je prostě, že podržíte tenhle čubík a něco se vám spustí a to nastavení na aktivitu. Teď si řekneme výhody a nevýhody. Jedna z největších výhod, co je, tak je, že mají strašně dlouhou výdrž baterie, což jako většina hodinek třeba mívá, já nevím, týden a tyhle mi vydržely už aspoň 2 týdny. Píšou na internetu až 45 dní, myslím, nebo nějak tak, nebo 21. No jako je to slušný prostě přes 2 týdny, že by vám mě vydrželi, což mě podle mě už vydrželi. A takže s tím jsem spokojený. Nevýhoda, jak jsem říkal, že jenom mějí česky. Potom nevýhoda, že když vám někdo volá, takže nevidíte, kdo to je, jenom vám to píše jako, že někdo volá a můžete to položit. A další výhody a nevýhody jako asi, prostě jsou to dobrý hodinky, stály 1500, což na chytrý hodinky je podle mě úplně super cena, protože třeba takový Apple Watch stojí 12 000, což je přepálený, ale je to i kvůli Apple, jako neříkám, že mají málo funkcí, jo, funkcí mají taky dost, mají jich asi určitě víc, umí i EKG měřit a takovýhle věci. Ale myslím si, že na to, abyste si přečetli třeba zprávu nebo něco, nebo když vám někdo volá, abyste si to všimli, protože já bych si na těch hovorů ani nevšímal, protože to prostě necítím nebo neslyším, tak na tohle je to fakt dobrý, ale klidně, jestli to chcete jenom kvůli tomu, já si to kupoval hlavně i kvůli orienťáku, tak by vám stačil klidně i ten Mi Band 3, protože to, tam vlastně máte dost podobných funkcí, možná tam jsou i nějaký navíc, jakože třeba můžete si vypnout zvonění na mobilu a takový jako věci, ale tady jsou zase nějaký taky lepší. Ale pro tohle video by to bylo všechno, pokud se vám to líbilo, zanechejte like, klikněte tady dole pode mnou na tlačítko odběru, klikněte na nějaký předešlý videa, třeba na nějaký Brawl Stars, Clash of Clans, nebo předchozí unboxing a uvidíme se u dalšího videa a zatím čau.